Čau lidi, já vás zdravím. Mé jméno je Jordy a vítám vás u mého dalšího videa. Jak už jistě víte z názvu videa, dnes si řekneme něco o top 4 proroctvích Baby Vangy, které se skutečně staly. Tomu bych chtěl ještě říct, že už mám sepsané i video, ve kterém by byly proroctví, které by se teprve měly naplnit. Pokud byste takové video chtěli, tak bych byl zde rád za minimálně 100 lajků, ať vidím zájem. Ještě než začneme, chtěl bych vás poprosit, abyste mi hodili follow na osobní profil na Instagramu a nezapomněli mi dát odběr se zvonkem, aby vám nic neuteklo. Teď už se jdeme pustit na video Top 4 proroctví Baby Vangy, které se skutečně staly. Baba Vanga, vlastním jménem Vangelia Pandeva Dimitrova, se narodila 31. ledna 1911 v Strumici a zemřela 11. srpna 1996 v Sofii. Byla bulharská nevidomá věštkyně a morální autorita. Její život je opředen různými mýty. Údajně v raném dětství přežila silnou bouři, při které přišla o zrak, ale zároveň nabyla věštecké schopnosti. Pravdou je, že během socialismu se těšila úctě nejvyšších stranických představitelů, což bylo v rozporu s jejich materialistickým světonázorem. Mnohé její věštby nebudily svého času velkou důvěru, třeba že dosahovala vysoké statistické až 85% úspěšnosti a ohromujících jednotlivých výsledků, což znamená, že pravdivě předpověděla nespočet událostí. O těchto událostech si dnes něco řekneme. Silvana Armenulič. V srpnu roku 1976 chtěla Babu Vangu navštívit během svého turné po Bulharsku také jugoslávská herečka a zpěvačka Silvana Armenulič. Když k návštěvě došlo, tak se jen Baba Vanga posadila k oknu a nic neříkala. Po nějaké době promluvila: "Nemusíte mi platit, nechci s vámi nyní mluvit, nyní ne, jděte a vraťte se za 3 měsíce. Herečka se zvedla a chystala se k odchodu. Baba Vanga k tomu ještě dodala: "Počkejte, ve skutečnosti nebudete moci přijít. Teď jděte a pokud budete moci za 3 měsíce přijít, udělejte to." Armenuličová to pochopila jako věštbu její smrti a dům opustila v slzách. O 2 měsíce později, 10. října 1976, měla dopravní nehodu, při které zemřela. 11. září. Baba Vanga správně předpověděla teroristický útok z 11. září v New Yorku, který se stal 5 let po její smrti. V roce 1989 mluvila o 2 ocelových ptácích, kteří zaútočí na americké bratry. Hrůza, hrůza, pokračovala. Američtí bratři po útoku železných ptáků spadnou. Vlci budou vít v křoví a bude tryskat nevinná krev. Většina fanoušků a pozorovatelů proroctví Baby Vangy se shodla na tom, že se muselo jednat o teroristický útok, který se stal v tento den. Kursk zatopí voda. Nejhrůznější předpověď a zároveň důkaz, že byla opravdu věštkyně na svém místě, se splnila, když se potopila ponorka Kursk. To předpověděla slovy: "Kursk zatopí voda a nikdo nepřežije." Mnozí se jí smáli a tvrdili, že město Kursk voda nikdy nemůže zatopit. Jenomže vědma nemyslela ruské město Kursk, ale stejnojmenou ruskou jadernou ponorku, která se potopila 12. srpna 2000 v Barentsovém moři s celou svou posádkou. Katastrofu nikdo nepřežil, takže se vše, co o této události řekla, bohužel vyplnilo. Rozpad Evropy. Věštkyně tvrdila, že se Evropa začne rozpadat a z rozvojových zemí přijdou muslimové, kteří začnou vést válku. Za rozpad Evropy lze považovat Brexit, tedy odchod Velké Británie z Evropské unie. Bonus. Baba Vanga předpověděla také výbuch jaderné elektrárny v Černobylu. Ničivé zemětřesení, které zasáhlo sever Bulharska v roce 1985,
smrt princezny Diany, ničivé tsunami v roce 2004, které si vyžádalo na 280 tisíc obětí a spousty dalších. Tohle byl konec videa. Pokud se vám video líbilo, určitě dejte like. Pokud zde bude minimálně 100 lajků, tak bude další video o tom, co lidstvo podle Baby Vangy čeká v budoucích letech. Nezapomeňte mi hodit follow na osobní profil na Instagramu a dát odběr se zvonkem, aby vám nic neuteklo. Budu vám vděčný za sdílení, protože mi tím vyjadřujete podporu za tu práci, kterou do toho dávám. Tohle bude k dnešnímu videu vše. Já se s vámi loučím a vidíme se příště. Ahoj.